Tenhle zápas taky odhalil možná věc, kterou jsme netušili, že Petr Vindal, spartianská jednička, je pravděpodobně i jakýmsi lehkým provokatérem. Jo? Takhle si vychutnával radost a strčil do chorého. On pak dostal žlutou kartu vlastně až po konci zápasu, stejně jako Jindřich Staněk, který musel vynadat velmi zblízka. Ale když si vzpomeneme na Vindala i v derby, jak vlastně nadával velmi zblízka Chytilovi, to je tenhle ten moment, když Chytil do něj zajel a vlastně tahle situace rozpoutala pak to peklo, tak se dá, Miloši, říct, že ve Vindálovi to trošku bude, že bude takový startovací? Já si myslím, že brankář by měl být, nebo aspoň můj pohled, že by spíš měl být uklidňující prvek. Vidí to zezadu, vidí ty situace jinak a je poslední. Já si myslím, že on tam není o to, aby to hecoval. Hmm. Jo, nebo aby vyvolával ty, i když je to v mentalitě každého nátura dobrý, ale myslím si, že mě vždycky víc sedí brankář, který je hlehoši klid. Pojďme se na to ještě, pojďme to dohrát, a ne, že to ještě jako onhecuje. Jako. Ale myslím si, že on to asi má v sobě. No. Jestli se teď na něj víc nezaměří soupeři třeba, že ho budou víc provokovat, nebo i rozhodčí, že už to budou vědět, že Vindal takový. Chtěl právě dodat, to, co říká Milda, je úplně podepisuju a tak, když to bude, jak už si na něj budeme zvykat, bude tady třeba i dvě sezóny, možná to bude i dřív, tak se mu může stávat při rohách, při standardních situacích. Kluci to znají, že si to v té kabině prostě řekneš a víš, že trošku stačí jenom malá jiskřička k tomu, aby se z něho stal ten čertík a půjde do té červené karty, začneš duchat a může to celý rozhodit ten zápas. Kor, když ten zápas třeba oni povedou. To znamená, při tom rohu, ono to jako není na červenou, ale ty do něho vlítneš i s balónem, který drží třeba v ruce a rozhodíš ho. A on bude čertík, najednou prostě blázen, něco se stane, takže může se mu to vrátit zpětnou vazbou takhle. Vyplouvá něco vevnitř, nevím, můžeš se taky ráno s někým pohádat, jo? Nebo ti někdo dluží love. Já to říkám furt, jsme jenom lidi. My to nemáme jak doktoři. Lidi chodí na lidi, to tady padlo nedávno. Jsme jenom lidi, to je další moudro, tyky taky. Proto tenhle pořad existuje. Jo. No. Další ukázky z show Tiki Taka najdete na sociálních sítích O2TV Sport.